odpoledne, dámy a pánové, je tady Førde, nádherná Tokončena na západním pobřeží Norska, dějiště Evropského šampionátu vzpěraček a vzpěračů. U mikrofonu juniora střídá senior, tedy Štěpán Škorpil. Michal vás provedl prvními dny tohoto šampionátového klání, které, jak jste i z jeho úst opakovaně slyšeli, bude mít velký význam ve chvíli, kdy si člověk vezme v úvahu, že to je poslední možnost se kvalifikovat na olympiádu do Rio de Janeiro. Uvidíme kategorii žen do 63 kg, tady máte celou startovní listinu. Pod šestkou je Georgia Bordignonová, Italka, která ale začínáme Natálií Chlestknovou. Je to evropská rekordmanka do 23 let. Krasjanová devátá na juniorském světovém šampionátu, ale Arménie vždycky posílá kvalitní spíračky. Tady je šampionka Commonwealthu, tam, kde byla Gudriová pátá, tady je vítězka. No a tady je loni bronzová v trhu, v nadhozu i ve dvojboji, řekl bych jedna z favoritek. Potom Patricia Caroline Streniusová, Švédka, včera velice dobře vzpírala její krajanka Rosová. Juniorská mistryně světa Diana Achmetovová z Ruska. Co k tomu dodat? Kdo je juniorským mistrem světa? Ten už něco musí umět. Kateřina Krasková z Polska, šestá na Evropě do 23 let, jak vidíte. No a Anna Everyová, Finka, sedmá z loňského šampionátu 2015 v Tbilisi, které se konalo téměř ve stejném termínu jako teď, tedy od 10. do 18. dubna 2015 v loňském roce. Za chvíli se sem vrátíme. Tak se znovu podívejme na startovní listinu. Je tady 10 dám, závod by měl být poměrně svižný průběh, protože ty rozdíly v základech v trhu nejsou nějak dramatické. A podle mého odhadu by měla být tahle ta soutěž velice, velice vyrovnaná v té trojici Klešníková, Bordignonová a Achmetovová. Jestli se do tohoto souboje zapojí ještě někdo další, to uvidíme. Váha kategorie 63 kila rovná. Daleko, daleko nejlehčí je Kateřina Violeta Krasková, která zřejmě prapůvodně měla být kandidátkou na start do 58, protože považte, že váží 58 kg a 2 dekagramy. Pak je tam Chlestkinová, ruská, má jenom 60¾ kg. A na opačném pólu, tedy ta nejtěžší závodnice, je Gudliová, která má 62,57. Tak, začali jsme Irenou Martinezovou Santiagovou a ta předváděla výborné výkony v B skupině. Utrhla na třetí pokus 90 kg a to je taková docela slušně nasazená laťka pro zbytek startovního pole této A skupiny. Druhá tam byla někdo Zabine Beate Kustererová, dala 85 a třetí byla Ined Labos Andersonová z Norska, která dala 84 kg. No a my začínáme Kateřinou Kraskovou. Kateřina Violeta Krasková, šestá na mistrovství Evropy do 23 let. Před časem dává základ 83 kg. Prezidentem žiry je Steve Cannon z Velké Británie, členy Nor Matingsdal, Polák Zolopa, Kypřan Offerman a slovenský zástupce Ján Štefánik, zkušený to funkcionář z pěveckého světa. A 83 na poprvé Polce odolala. Žádná další reprezentantka něžného pohlaví se na tuto váhu nehlásí, což znamená, že bude muset teď běžet dvouminutový limit a tady ve Førde půjde Polka na druhý pokus. Podívejte se na tu figuru, je to takové štíhlé, sympatické stvoření, které už nevedou manželé Sockovi jako po dlouhá a dlouhá léta. To byl ten trenerský polský manželský pár. Kateřina Violeta Krasková
za pár dní 6. května oslaví 23. narozeniny a hlásila do soutěže dvojboj 206 kg, stejně jako obě Finky, jak Vuohiokiová, tak Everyová, 7. loni z Tbilisi. No a Polka se vrací a ví, že kdyby nedala teď tenhle ten druhý pokus, a podívejte se na tu tělesnou váhu, 58,02, to bylo opravdu možná zralejší doschazovat do té 58, to by se určitě dalo zvládnout, ale vlastně nemůže, protože tam byly dvě Polky, beru zpět. Tam byla Křivaňská a teď to je v pořádku a byla tam Joana Lochovská, takže ona by se do té 58 nevyšla, protože tři samozřejmě startovat nemohou z jedné země. A tam je samozřejmé, že Joana Lochovská, která sice měla odřená zádička a dala 90 vztrhu až na třetí pokus, ale kdo by měl co vyčítat, když nakonec brala všechny tři medaile strhu na dozu ve dvojboje. No a druhá polská reprezentantka Klejnovská byla určitě v tom boji o dobré pořadí na přednosti, protože Marná sláva je to bývalá mistryně Evropy a medailistka z mistrovství světa. Tak a přichází domácí závodnice, respektive Seveřanka, ne domácí, omlouvám se, Anna Everyová, Finka, která hlásila původně základ 85, ale jestli jsem dobře viděl, tak je tam o kilogram víc. Dlužím vám rozhodčí, ty řeknu za chviličku. A Finka naprosto v pohodě. Naprosto v pohodě a také dává najevo svou radost, protože to se opravdu dá. Ne, tak to byla 85. 85. V pořádku a tu 680 naloží Kateřině Vilotě Kraskové, která hlásila tuto váhu na svůj třetí pokus, ale možná půjde před ní Vuohiokiová, protože Anny Teira Orvoky Vuohiokiová hlásila 86 a také na něj jde tahle sympatická copatá Finka. Loni v listopadu na mistrovství světa v Houstonu utrhla tuto váhu 86 kg. Patří mezi ty těžší závodnice, dáli se to u této váhové kategorie říci, má 62,29, ale nedává základ a bude také muset na reparát. Sestava rozhodčích, Massimo Grassi je ten střední. Vlevo mu asistuje Ruska Larisa Izumrudovová a napravo Turek Rahmi Sojujujce. Tak, teď se soustředíme na druhý pokus Finky. Tady mezi tím vzadu Britky, jak Godliová, tak Zoe Smithová, která najednou patří mezi velmi zajímavé kandidátky slušného vystoupení. Neříkám, že bude mít Smithová medaily, ale může ten souboj nakonec za tou trojicí, kde jsou dvě Rusky a Italka Bordignonová, pro ní dopadnout docela úspěšně. Tak, tady uvidíme zřejmě napodobivá cvičení s tou žardí pro spěleckou činku. Je dobré připomenout, že ta žerť váží rovných na gram 20 kg. To se pak všechno krásně počítá, červené kotouče 25 a tak dále, zámky 2,5 kg. To všechno dává dokonalý přehled. Málo kdy se stane, že to technické četě, která je tady nesmírně pohyblivá a rychlá, vždycky tam borci nasprintují k čince, aby ji dali na správné místo. No a uvidíme, jestli proti těm minulým dnům se něco dělo s deskou, na které se spírá. Mně se osobně včera zdálo, a souhlasím s juniorem, když to komentoval, že ten povrch je docela klouzavý, že to v několika případech zavánělo tím, že ten pokus byl zmařen tím, že ta noha zadní, oporná noha,
po tom střihu, jedna dopředu, jedna dozadu, prostě uklouzla. Tak, 86 na podruhé pro copatou Vuohiokiovou. A tentokrát to bude zřejmě za třikrát bílé, protože tam nebyla žádná výrazná chybička. Je to tak, 86 je zapsána. No ale pokud by to takhle zůstalo, tak Polka Krasková je výrazně lehčí. Kdyby teď 86 dala a Finka už víc nepřihodila, tak by Polka Finku trošku nečekaně porazila. Znovu opakuji, že máme už odzvedánu skupinu B 63, ve které to nejvýše, a to na součet 194 kg, dotlačila Irene Martinezová Santiagová, 90 strhu a 104 na dozu. No a tady Polka svůj poslední závěrečný pokus soutěži koncentruje právě na těch 86. A to by znamenalo průběžné... Ne, přetrhla, takže nebudeme filozofovat, co by to znamenalo, ale faktem je, že 90 kg Martinézové z první skupiny, z té B skupiny, je slušně nasazená laťka, 85 má její kránka Lopézová a 84 kg, 85 má i Kusterérová a ta je lehčí než Španělka, takže Němka je druhá a Španělka třetí. Máme tedy tři závodnice z B skupiny, které je 85 a víc. Chlestkinová si tady nacvičuje ten správný pohyb, ale vidíte, že si pohrává s těmi 40 kg opravdu jenom co do stylové podoby, žerť 20 a dvě zelené barvy kotoučů, znamená další 20 na žerdi. No a tady máme zpátky reprezentantku Finska. Ne, tak ta vynechala Švédka Streniusová. Patricia Streniusová jde na 88 kg. Její 210 ve dvojboji ji posílá v tom teoretickém pořadí na nějakou šestou, sedmou pozici. A 88 kg. Pravý loket dobrnkával, tak uvidíme, co na to rozhodčí. Uvidíme, jak se na to referí budou tvářit. Já si myslím, že tam aspoň nějaké červené bude. Jsou tam dvě červená, to je podstatné, že to je pokus nezdařený. Bude muset opakovat. Patricia Caroline Streniusová. Třetí nejstarší startovní pole musí znovu. Nejstarší Anna Maria Everiová, Finka, bude mít za 14 dní 29 let. Ta je teda nejstarší a naopak na tom opačném pólu nejmladší, ale teď se dívejme na Everiovou. Veteránku, která nedává 88, ale má zapsáno 85 z prvního pokusu, takže houby zle. Nejstarší účastnice tohoto klání tedy nedala 88 a bude opravovat. Když jsem mluvil o tom, že Everiová je nejstarší účastnicí této skupiny, tak na tom opačném pólu je bývalá juniorská mistryně světa Diana Achmetovová z Ruska. To je 21 let. Patricia Streniusová opravuje 88, to byl ten pravý loket, který kouče nemohl natchnout a hlavně se nelíbil dvěma ze tří rozhodčích, protože ten dopínaný pravý loket téhleté švédské závodnice, 26-leté Streniusové, znamenal neuznaný pokus. To bylo výrazně lepší. Já si myslím, že tady není důvod, aby, i když evidentně vzpírá v trhu tak,
že ta činka jde víc doprava, tentokrát to bylo naprosto v pohodě a bude se vracet Anna Maria Everyová, pokud Finové pochopitelně nerozhodnou, že půjdou výš. No a v téhleté chvíli stále ještě nejvýše v trhu těska B skupiny Španělka Martinezová, která na potřetí ale dala 90 kg a vy si možná vybavíte, jak se včera úžasně radoval David Sanchez, kdy za 318 kg z B skupiny bral bronz ve dvojboji. To byla velká španělská radost po posledním úseku Arména, když to nedal, poslední pokus. Hezký boj a Vuohiokiová dává. Teď ještě počkáme na verdikt rozhodčích, ale je to tam 88 kg, nový osobní rekord a to je velmi slušný počin pro tuhle 27-letou Finku. Moc hezky zabojovala a ta radost byla nelíčená. Copatá Finka, co je copaté, to je hezké. Uzavírá soutěž na 88 kg. No a jako třetí po Polce Kraskové a Vuohiokiové uzavře své vystoupení v dnešním klání žen kategorie do 63 kg. Tahle Finka, jenomže Everyová ani na podruhé 88 neukrotila. Zůstávají zapsáno 85. Němka, která má 62,49, je těžší než Everyová, takže Finka nakonec druhou závodnici B skupiny předstihne. Sabine Beate Kusterová váží 62,49, Finka 62,24, ale na Španělku Martinezovou Finka ztrácí 5 kg. Také je tady poprvé účinky Emily Victoria Godliová, pátá z Rio Monvelsu. Na čince je 89 kg, prapůvodně Britové hlásili 87, což znamená jediné. Znamená to, že se jim trenérům zákulisí Emily zdála velice jistá. A to bylo parádní. To bylo parádní. Ještě vám dlužím jednu zajímavou informaci, že v té skupině B byl členem žiry náš Petr Kroll, dlouholetý vynikající spěrač a dnes předseda Spěračského svazu, a lékaře tam dělal náš doktor Robert Janík. To bylo Bčko skupina, ale může se stát, že během toho šampionátu se tahle ta dvojice objeví i u našich přímých přenosů, protože až do soboty, do podvečera budeme všechny váhové kategorie nabízet. Tak, viděli jsme moc povedený pokus Emily Godliové, a teď se chystá znovu Patricia Caroline Streniusová. Vidíte, že technická četa u ženského klání, u trhu, je výrazně feminizovaná. Je klidně možné, že zvládnou dámy nakládat trh, ale že na nadhoz třeba už pozvou nějaké své posily. Je to zajímavá změna. Vůbec Norové na tomto šampionátu už je Petrosjanová posílá pryč. Už je chce mít odčinky. Takže Kristine Petrosjanová a její velmi zvládnutý, velmi vyšitý pokus na 90 kg. A Kristine Petrosjanová vstoupila do soutěže naprosto suverénně. Váží 62,34, Martinezová 62,59. Máme novou vedoucí závodnici v trhu, ale pochopitelně to bude ještě překonáno minimálně 10krát, ne-li víckrát. Zatím jsme viděli jenom 5 nezdařených pokusů, víc jich bylo těch povedených. A vidíte, závodnice dělají to přirozené a logické, že utrhnou činku, ale vůbec se s ní nemazdí, nezastavují tam nahoře, vědí, že jsou na tom dobře, ale nestrácejí energii, nevydávají zbytečně mnoho sil tím, že by ji tam fixovali a dotahovali ten pokus do samého konce. Tak, měla by přijít Patricia Caroline Streniusová a bude to její, tady ji máme,
třetí a poslední pokus v soutěži ona v preparátu zvládla 8,80 a těch 90 kg by ji katapultovalo na průběžné první místo, protože Petrosyanová je o 3 dekagramy těžší. Takže Arménka by vykleděla tu vedoucí pozici, ale to chce jedno jediné, ale je to podstatné, aby Švédka utrhla 90 kg. No, tak co na to, trio rozhodčích? Strenjusová se uklání, ale teprve ten verdikt tady dole ukáže, jestli to tam bude v pohodě. Je to tam? Takže Strenjusová ve vedení, zapisuje 90 kg, dostává se před Martinezovou, která měla 62,59. Tělesné váhy při oficiálním vážení, pochopitelně po něm už můžou závodnice konzumovat pití, dát si nějaký občerstveníčko. Tak, a máme tu znovu Emily Viktorii Godliovou, která po 89 velmi dobře zvládnutých nasazuje 92 kg. A je to atak na její letošní maximum. Přetrhla. Žerčinky se dostala za osu ramen, už to neukormidlovala, ale ten pokus na 89 kg dával podle mého soudu trenérům šanci naprostou, aby o 3 kg přihodili, protože pátá z her Commonwealthu 2014 Emily Viktoria Godliová ho zvládla velmi pěkně a tady se to trenérům prach nelíbí, jenomže to je život. Přeci jenom na dámu, která váží 62,5 kg, je těch 92 kg nad hlavou v trhu, v tom záběru od podlahy až do spažení velice, velice náročná záležitost. Tak ještě jsme neviděli Chlestkinovou, ještě jsme neviděli Smithovou, Bordignonovou a Achmetovovou. Tady je Italka, která obhajuje 3 bronzy z Loňska. No a objevuje se Zoe Smithová, vítězka her Commonwealthu, která má naloženo 93 kg, což znamená, že Godliová také, i když nedala 92, zvyšuje. A pozor, Zoe Smithová měla naloženo původně 90 kg v zápise pro rozhodčí, ale postupně, protože se líbila při té rozcvičovací fázi, zvedla základ, tedy trenéři zvedli základ, až na 93 kg a krásně je utrhla, takže Zoe Smithová, výtečný výkon, ten úvodní zápis 93 kg, paráda. Naprosto v pohodě. Lépe se tady předvedla možná v trhu Bojanka Kostovová, která trhala ty první pokusy do polodřepu a vyhrála včera váhu do 58 kg, ale Zoe Smithová byla výborná. No a tady máme znovu velmi bojující a úspěšně bojující Kristine Petrosyanovou. A Petrosyanová také zapisuje 93 kg. Čistý pokus, jenže Smithová je lehčí, váží 62,05. Petrosyanová je o 29 dekagramů těžší, takže je na průběžném druhém místě. Ještě 3 závodnice nezvedaly. Právě ty 3 velké favoritky. A vrací se Emily Viktoria Godliová a to je pokus o její životní maximum. Emily Godliová na 93 kg, no tak to by už dávalo šanci zcela jistě na první šestku pořadí v trhu. A také v tom boji o body pro kvalifikaci na olympiádu srpnovou v Brazílii by to byl velmi příjemný britský zisk. Ne. Takže zůstává na 89 kg, ale myslím si, že ostudu tahle ta britská závodnice neudělala. Je o téměř 5 let starší než Smithová. Zoe Smithová je jedna z nejmladších účastnic, vlastně po Achmetovové nejmladší, je jediná ročník 94.
Tak a Georgia Bordignonová nastupuje poprvé na činku. Hlásila 94 a jde na 94 kg. Loni v trhu dala 97 kg a skončila za Julí Kalinovou a byla Ukrajinka a Naděžda Lichačevová byla druhá za 105, Kalinová 106, Lichačevová 105. Ani jedna z nich na startu dnes není, už se koncentrují na olympiádu. Bordignonová se prokřičela tímhle pokusem a naprosto v pohodě ho zvládla. No a Italka už v péči svého týmu. Taková ale je v této chvíli situace. A vidíte, že na páté příčce Irene Martinezová a Santiagová za 90 kg, ale bylo to s odřenými zádičky. Bylo to na třetí pokus. Na to se ale historie ptát nebude, protože to je samozřejmě zápis, který říká, že těch 90 kg Španělku dostává hodně slušně vysoko. Faktem je, že ona je v trhu výrazně lepší než na dozu. Tam dala 104. No a Petrosianová 95 na čince. Chlestkinová hlásí 98, Achmetovová rovných 100. To je ruský tandem, který jsme ještě na čince neviděli. 95 bylo moc. Ale i ty 93 kg Petrosianové dávají velmi dobrý základ. Bude v trhu nejhůře pátá. A přichází Zoe Smithová. Na čince 96. Těch 93 utrhla jako nic. Andy Kalot, její coach, to staví tedy v tomhle tempu a v tomhle rytmu. Britská medailová naděje musela popoběhnout za činkou, ale zvládla to noblesně. To by měl být pokus naprosto v pohodě. Tři bílá světla, je to tam. No a zbývá tedy v tom klání čtveřice závodnic rusky. Krestkinová a Achmetovová. Zoe Smithová má ještě jeden pokus. No a Georgia Bordignonová. To budou medailistky. Teď jde o to, v jakém gardu si ty Cenékovi rozdají. Kdyby Italka přicházela. Achmetovová hlásila 97, Bordignonová 98 pro druhý pokus, Achmetovová 97 pro první. Achmetovová zvedá na 98, už tam byla dokonce stovka, takže nakonec to bude Chlestkinová, která půjde původně hlášení 95, zvýšená na 98 a bude to ona, startovní číslo 1, která půjde na činku. Bordignonová, co pak to může být za muziku? Podle rytmu pokyvování, jemňoučkého pokyvování, to nebude rozhodně žádná uspávací muzika, o tom není sporu. Vedlení další medailová kandidátka Zoe Smithová. Italka se koncentruje sama na sebe a ta muzika ji k tomu má na pomoci. No a tady máme první z Rusek v akci a nakonec je to Achmetovová. Takže Chlestkinová ještě zvýšila, a to na 99. Přitom je druhá nejlehčí za Kraskovou, která už dávno dozvedala. Předtím ale ty juniorská mistryně Evropy, původně hlásila 95, teď je na 98. Pohoda. Pohoda, pohoda, 98 je zapsaná, máme nového lídra. Ale tě 98 bude atakovat Smithová, bude atakovat Bordignonová.
Chlestkinová zvedla na 99 svůj základ. A ještě je nejlepší z tohoto kvarteta medailových kandidátů. Jedna z reprezentantek nové generace ruského spírání. No a teď je tady Georgia Bordyňonová, která by pochopitelně moc a moc ráda zopakovala své medailové žně z Tbilisi před rokem. Jak jsem o tom mluvil, téměř stejně termínován ten šampionát jako ten letošní tady ve Ferde. Tam brala bronz za 97 kg. Tady to vypadá, že bronz bude za lepší výkon, protože Bordyňonová 98 utrhla, ale ještě váží 62,21, ještě na těch 98 půjde Zoe Smithová, která je lehčí. A teď je otázka, jestli Britové třeba nepočkají s tím třetím pokusem, protože Zoe Smithová vypadala velice dobře. Ne, jde tam. Jde na to a Zoe Smithová bere také potaz činková za 98 kg a v předpokládaném tandemu Chlestkinová a Achmetovová jako medailistek se ten boj mezi Bordyňonovou a Smithovou odehraje na 98 a tu Bordyňonová dala, zatímco Smithová nikolivěk, Smithová zůstane bez medaile. Jedině by mohla spolehnout na to, že Chlestkinová nedá základ, ale to si myslím, že nebude blízko pravdě, spíš naopak. Tak, zbývají tři pokusy Chlestkinové, dva pokusy Achmetovové a jeden pokus Bordyňonové. To jsou s jistotou medailistky, pokud Chlestkinová dá základ, samozřejmě. Tady už se rozcvičuje Vuohiokiová na nadhoz. No a Chlestkinová nastupuje na svůj základ 99 kg. Původně hlásila, věřte nebo ne, 95. Což znamená, že svěřenkyně tohoto muže, ostříhaná krásně na kluka, vypadala vzadu na stičovně tak skvostně, že přihodili rovnou 4 kg na základ. No, ale vypadá to, že to je docela těžké. No, panečku. To teda nějak moc nadějně nevyhlíželo. Natalia Chlestkinová se bude muset hodně technicky srovnat, aby těch 99 dala na hlavu. Nehledě na to, že může teď přijít pochopitelně situace, že jak Bordyňonová, tak její krajenka, tedy další Ruska Diana Achmetovová, nebudou zvedat a že tedy poženou Chlestkinovou hned na pokus na této baťovské váze. 99 kg na poprvé odolalo a Natália Chlestkinová ví, že to bude hodně složité. Ale už je velmi rychle zpátky. Zřejmě dostala takovéto slovní pomazání, udělej tohle, udělej tohle. Nikdy to nemůže být nějaká velká hromada informací, to by závodnice či závodník nepobrali. A podívejte se na to, tak to bude teda velká výzva. Teď už to vypadalo výrazně lépe, nicméně Natalia Chlestkinová, 63 kg vážící závodnice, ona ne, to dělají trenéři. To nasazují trenéři, to, jaký bude základ. Ale teď se dostala pod obrovský tlak. Pod obrovský tlak. Protože pokud nedá na potřetí 99 a vypadá to, že Bordyňonová jí malinko vypomůže, protože po 98 jde na 99. Svědomím, že má jistou medaili, se jí nebude zvedat špatně samozřejmě. A jdou proti Dianě Achmetovové, protože tahle juniorská exmistrně světa dala 98. A Bordyňonová je lehčí. Hey!
Jenomže ještě tučinku nad hlavou nemá. 99. A Loni Bronzová dává další potvrzení svého velkého trhového výkonu. 99 kg zapsáno. No a polibek od trenéra je v tomto případě polibkem díků za medaily. A vy, kteří sledujete ten šampionát od začátku, tak víte, že tam byly výborné výsledky už v kategorii pro Itálii, kdy Jenny Pagliarová brala 2 stříbra ve váze do 48 kg. Teď ovšem velké drama pro Natalii Chlestkinovou a pokud tahle Ruska, která za 10 dní oslaví 24. narozeniny, nedá, bude medaile v trhu, ale i ve dvojboji v prachu. Zachránila to. Zachránila to 99 na potředí, ale teda. To byla rána nejen od činky, ale i od toho kamene, který spadl ze srdce jí i jejím trenérům. 99 kg je nad hlavou. V pohodě na třetí pokus. Takže medaile je jistá. V této chvíli vede před Achmetovou, ale její krajanka má ještě 2 pokusy v trhu před sebou. Tak na čince rovných 100 kg a tato mladá dáma, nejmladší účastnice soutěže, až v září bude 22 let téhle juniorské mistryně světa z roku 2014, tak má před sebou metrák na čince. Připomínám znovu, loni Julia Kalinová z Ukrajiny utrhla 106, druhá ruská Lichačevová 105, ale obě šampionát ve Ferde vynechávají, takže Achmetovová, a bude to první zlato pro Rusko na tomto šampionátu, zatím měli Rusové 5 stříbrných medailí, už to neplatí. Už to neplatí, protože mají, nemá zlato tahle dáma, Chlestkinová, ale bude, myslím si, naprosto šťastná za to, že bude mít stříbro po tom velkém dramatu. No a Achmetovová bude první ruská mistryně Evropy na tomto šampionátu. A ještě má pokus. Hlásila nejvyšší základ nadhozu 120, 115 má Chlestkinová. Není ovšem vyloučeno, že Rusové s ní půjdou na jinou váhu. Poté, co si užila drama v trhu. A třetí nejvyšší základ má Bordyňonová. Tady je stříbrná medailistka, která možná teď trošičku zpytuje svědomí. Ale když si vezmete ty její 3 pokusy na 99 kg, první naprosto katastrofální, to bylo bez šance. Ten druhý už byl výrazně lepší, ale přeci jenom něco malinko chybělo. Třetí v pohodě. A takovýhle je stav na medailových pozicích a ten už se určitě nezmění. Bordyňonová je těžší než Chlestkinová, ale Italka z 99 kg je určitě velice spokojená. Chlestkinová váží těch vzpomínaných 60 a 3/4, ostatně tam to vidíte. Takže 102 kg Rusové nakládají pro Dianu Achmetovovou. A tohle už je novopečená mistryně Evropy v trhu. A teď jde o to, že by mohla odskočit na váhové 3 kg Chlestkinové i Bordyňonové. Chlestkinová je z tohoto tria nejlehčí, má těch 60-75. A tak by se ty 3 kg náskoku Achmetovové se sakramensky hodily. Jenomže tam byly pokrčené lokty. Tam byly pokrčené lokty a když se Achmetovová zvedne, tak si myslím, že jí to nedají. To by byl faul na pravidla vzpírání. A i když činku dostala nad hlavou, vidíte sama, ví, že to nebylo úplně košer. Je to 2-1 neplatné. A to jsem teda zvědav,
No, vlastně ono to je docela logické. Tou levou rozhodčí je Larisa Izumrudovová z Ruska a ta to viděla jako pokus dobrý, no teda. Paní rozhodčí, to je na červenou kartu. To byl jasně pokrčený loket. A teď se o tom baví angličtí komentátoři, že takhle by tedy vzpírání jít dopředu nemělo, že by se uznávali pokusy jenom za to, že se Čínka dostane na hlavu a nedívá se na to, jak se tam na tu hlavu dostala. Takže zlato za 100 kg, zlatá medaile pro Dianu Achmetovovou, stříbro pro Chlestkinovou, dvě Rusky na prvním místech, bronz bere jako loni Giorgia Bordiginová z Itálie. Lhasa never tires. We all dream of scoring the winning goal on the greatest stage of all. At FIFA, we believe that in football, there are no limits to what we can do. Footballer. Die Kette, Tolum. Pass auf. Pass auf, pass auf, pass auf. Attention, Spatima. Nee. No, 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 no. Komm, calm, calm, calm. No. Hur, hur, hur. Geht schon, du Mann. Schieß. Goal, goal, goal. It's semi-final time, and the continent's top clubs await their destiny. First in the Champions League, and 1 hour later in the Europa League. The UEFA draws, Friday live on Eurosport 1. Tak od posledního pokusu novopečené šampionky Evropy v trhu Diany Achmetovové z Ruska musí uběhnout 10 minut, aby se naplnili pravidla tohoto siláckého sportu, a tak si ten čas využijeme na to, že si připomeneme pohled na včerejší vyhlášení soutěže žen. Bojanka Kostovová, původem Bulharka, ale dnes reprezentantka Ázerbajdžánu, utrhla 105, nadhodila 130 a potvrdila, že bude patřit, i když tam bude velikánská konkurence, asijských spíraček, ke kandidátkám na špičkové umístění na olympiádě v Rio de Janeiro. Druhá byla Irina Lakramiová Lepšová, 88 utrhla, tam prohrála o 17 kg v trhu. Tady máme trošku smutnou Zoe Smithovou, která skončila na čtvrtém místě, ale těch 96 kg to jí zase na druhou stranu nenutí želet toho výkonu, protože byla velmi dobrá. To Finka Teveriová byla určitě na tom hůře. Tady máme bronzovou medailistku z trhu Giorgi Bordignonovou z Itálie, která obhájila své loňské bronzové umístění z šampionátu 2015 z Tbilisi. Na třetí pokus se zachraňovala Natália Chlestkinová, 99 kg utrhla a má stříbro, a byly to hlavně nervy. To nebylo asi o fyzické indispozici, ale o tom, že prostě v hlavě to nebylo úplně srovnáno a trh je o velkém přemýšlení a o velkém drillu. No a Diana Achmetovová se stala evropskou šampionkou v trhu za 100 kg rovných a vyhrála. Jenom připomenu, že Kostovová včera utrhla 105, o váhu níž, v 58. To jenom vlastně dává
další potvrzení kvalit téhleté rodilé Bulharky, dnes reprezentantky Azerbajdžánu, která, jak už jsem nakousl, bude, pokud vůbec někdo bude v těch nižších vahách, protože uznejme, že Sibel Eskanová či jiné Nurkan Tajlanová, to budou závodnice, které už přece mají zenit za sebou. Tajlanová vyhrála olympiádu v Aténách 2004 a to už je chvilka. Takže tam budou opravdu ty vzpědačky z Asie, Číňanky, reprezentantky Thajska, Indonésie, ale i Indky a další připraveny. Určitě skvěle a myslím si, že právě Azerbajdžánka Bojanka Kostovová bude jednou z těch, které budou mít šanci se hodně vysoko v tom pořadí pod pěti kruhy dostat. Anna Maria Everyová byla loni na šampionátu v Tbilisi na sedmém místě v dovýboji. Tady je po trhu desátá a jak to vidíte, z těch 85 kg bude mít docela honičku, aby se propracovala alespoň do té první osmičky, ale pochopitelně to může mít dopad i v podobě nějakých výpadků hvězd, které se v tom klání v rámci nadhozové části soutěže mohou dostat do problému. Nejvyšší základ hlásila Diana Achmetová, čerstvá mistryně Evropy v trhu, druhá nejvyšší je Nézová k 90 kg v trhu dala jen 104 na dozu, ale nedává. Vohyokyová 106 nenadhodila a bude být starostí. Přemístění vyšlo naprosto v pohodě. Tak se dívejme na tu opakovačku. Oba lokty nebyly propnuty, takže těch 106 kg bylo na cíli. Stejnou váhu, tedy 106 kg, absolvuje nejstarší účastnice té finálové A skupiny Anna Maria Everyová. A jak jsem říkal, pokud chce odskočit z té desáté příčky po trhu, musí dát. Si slušný základ pro další dva pokusy. Je to tam. Tohle působilo velmi příjemně, nechci říct snadno, ale chce 106 kg na hlavou 63 kg dámy. To není nic jednoduchého, ale 106 kg a 85 dává 101,90 a to je o 3 kg za Martinézovou. Ta stále vede. No ale teď přichází Anny Teija Orvoky Vuohiokyová, copatá finka, a pokud dá 106, tak půjde do vedení ona, protože na rozdíl od Everyové ukrotila 88 kg v trhu a podívejte se, když to tam bylo total 124. První pokus přemístila naprosto v pohodě, řekl bych, že být trenérem, tak získá přemístění i teď výborné, klidně bych šel na 108, ale výraz. To je dobré, to je dobré. Zajímavé je, že Činka ji stále ještě rotovala, ale dostala pokyn a vyšla dolů, což Finka bez jakéhokoliv uzardění učinila, má tři bílá světla a dostává se do vedení. Everyová má ještě čas, tady jsme ji viděli v takovém vnitřním pohroužení. A budeme teď sledovat opakovačku pokusu Vuohiokyové a tím se dostává na 194 kg. Je lehčí než
Martinezová z Bčka a jde tedy do vedení. Kristina Petrsianová na síla 110. A vidíte, že znova bude mít Petrsianová zřejmě děvčata účinky, ale už ten technický tým uprchl do zákulisí. Sto deset na čince. Dobrý výraz. Ten výraz je velice dobrý, takže Petrsianová zapisuje ke 93 kg. 108 nešli na 110, který původně hlásili. Je to 201 ve dvojboji a to je vedoucí pozice. Petrsianová byla silná. Jsem zvědav, kam ji poženou teď. Odhaduji, že to bude minimálně 111. Ale teď tady máme Kateřinu Violetu Kraskovou, která je lepší v nadhozu než v trhu. Krasková má na čince opět 108 jako Arménka. A Krasková velmi dobře. Velmi dobře. Ona působí velmi subtilně. Však také jenom 58,02, jak vidíte, body weight. Má smůlu, že v té 58 je v Polsku tak kvalitní konkurence, jaká je, ale včera Lochovská ukázala, že to není jenom na křivaňské, ale že i ona dovede zabojovat o Senekovi. Máme tady Anu Everyovou a po 106 jde na 109. A to je výkon, kterým by se dostala před vítězku B skupiny Martinézovou. Ne, ne. Už ta první fáze přemístění se nezadařila. Uvidíme, jestli na tuto váhu půjde její krajenka Tuohyokyová. Jinak by musela jít Everyová na reperát během dvou minut. Tam to vypadalo, že měla jít ještě mírně do podřepu. Když se připravuje Godliová na svůj první pokus. A tady máme Zoe Smithovou, která hlásí základ 110 na nohu. A tady vpravo tedy její kránko Godliová. A vlevo Anna Maria Everyová, které běží čas na pokus na 109 kg s pořadovým číslem 2. Reprezentace má početnější zastoupení v kategorii žen než v kategorii mužů. I my máme poměrně velmi početnou skupinu 7 žen. A třeba Veronika Věžníková zvedala skvěle 2,60 vteru, 3,70 v nadhozu. Absolutní maxima pozbírala. No ale teď se věnujeme už Everyové, protože na čince má 109 a to je moc důležitý pokus. Ne, ne, ani teď přemístění nevyšlo, čili 106 kg zůstává. ...101,90 ve dvojboji a prohrává s Martinézovou z skupiny. Tady máme Dianu Achmetovovou, mistryně Evropy v trhu, která si dokonale precizním způsobem opakuje to, co zvládnout má. Tady to samé připravuje Švédka Streniusová. No, tam už je na čince trošičku víc. Tam bylo 95
A teď Emily Godlejová, 110 kg, premiérový pokus v nadhozu. A to znamená, že Vuhojilková jde minimálně 110 po 106. Godlejová velice dobře. Už se zdalo to čekání po přemístění poněkud dlouhé, leč jestli to je rukopis Emily Viktorie Godlejové, páté z her Commonwealthu 2014, pak je to v naprostém pořádku. Zapisuje 110 kg a vypadalo to velmi příjemně zvednuté. Uvidíme, jestli na ní na tuhle váhu půjde i Zoe Smithová, která ji také hlásila. Soustředěná Godlejová, čekající, kolik jí trenéři ohlásí, že půjde na další pokus. Natália Chlestkinová. Nakonec jí Achmetovová neutekla o tolik, ale hlášený základ Achmetovové 120 a Chlestkinové 115 mnohé signalizuje. No a tady se pere s činkou Georgia Bordignonová, která loni v Brisi brala bronz za trh na dost i dvojboj. Petrus Janová 111. A také výraz pořádku, no panečku. Takže ten můj odhad, že by 111 mohlo být reálných, se naplňuje. Kdo pak se půjde poprat s činkou teď? Nordové dotáhli do dokonalosti to pozadí za spěrečskou deskou. Tam se pravidelně mění reklamní motivy a zůstává tam pochopitelně to logo Forde 2016 s tím zajímavým Ečkem místo nuly v letopočtu. No a my tu máme znovu Kateřinu Violetu Kraskovou, která po 108 kg jde na 111. Protože ví, že v tělesné váze nemá konkurenci s těmi 58 kg a 2 dekagramy. Možná musela před vážením ještě dopíjet, aby se vešla na 58 kg. Má je tam, 111 je nad hlavou polské reprezentantky. No a 22letá Polka bude pochválena. Velmi dobře zvládnutý pokus. Velmi dobře. To bylo moc povedené. Polský trenér si to dovede užívat, jak se říká. Tak a je tady Anita Orvoky Vuohiokiová po 106, které opravovala. Jde na 111 kg. Posun o 5 kg. To nebývá v této váhové kategorii úplně běžným zvykem. Finové pro tuhle copatou zvinku tady hop nebo trop. Přemístění velmi dobré. Velmi dobré. Ne, to už bylo moc. Ale statečná bojovnice. 106. Tomu 88, 194, neprohraje s žádnou závodnicí B skupiny. Vidíte, že trenéři děkují za odvedený výkon. Obě Finky, Vuohiokiová i Everyová, už jsou tedy ze hry venku. Ale stále ještě 8 závodnic v boji o 3 Sadikovů v nadhozu i ve dvojboji. Smutek, no poté, co přemístila tak výborně, to už vypadala hodně nadějně, ta její situace, nicméně přece v tom výrazu něco málo chybělo. Sto pět kilogramů je na čince, podívejte se, jak s tím Chlestkinová cvičí. Tak a máme tady znovu pokus Godlejové, která po 110 jde na 114 kg.
Připomenu, jak to v nadhozu dopadlo loni. 132 Kalinová z Ukrajiny, 118 Lichačevová z Ruska stříbro a 117 Bordyňonová. A ta 114 Gorlejové, to už je velmi dobrý výsledek. Jenomže viděli jste sami. No a vypadá to, že nikdo další na 114 nepůjde. Chrestkinová hlásí 115, Smysová půjde také 115, když hlásila původně 110. Bordyňonová hlásí 115, ale Kristýne Petrosjanová jde na 114 a je to pro ní závěrečné vystoupení. Přemístila výtečně. A neméně výtečně vyrazila, takže 114 by měla být třikrát za bílé. Třikrát v bílém provedení je to tady, 207 kg ve dvojboji a to je pro ní, myslím si, velmi, velmi slušná pozice. Pro Gorlejovou bude ta 114 asi hodně velkým průbířským kamenem. Armenka má dozvedáno a může se radovat, odhadují to na takové čtvrté, páté místo. Dvojbojové mám ti na mysli. Kateřina Violeta Krasková a na čince 114 kg a tím, že je nejlehčí ze všech, tak se může, pokud dá, v nadhozu dostat poměrně slušně vysoko. Každopádně by dostala pod sebe Petrosjanovou i Gorlejovou, pokud Gorlejová dá. Dobře přemístila. A neméně dobře vyrazila. Je to tam nový osobní rekord Kateřiny Violety Kraskové. Políbila činku. No tak obrovská radost. Obrovská radost. To je výsledek jako hrom. 197 ve dvojboji a dostává se tedy před Vuhy Okyovou i před vítězku Bčka Martinézovou. Takže Polka se 114 kg. Nejhůře šestá. A pokud nedá Gorlejová, ale vlastně, protože Polka je lehčí, tak to na situaci nemění. Polka bude nejhůře pátá v trhu. A to ještě Gorlejová nemá těch 114 zapsáno, pochopitelně. Větší komentátoři fandí, se čím hlasivky stačí. Přemístila velmi dobře. Ne, pravá ruka to nevydržela. Takže 110 si zapíše Emily Viktoria Gorlejová. Dohromady to je pěkných 199. A průběžné druhé místo. Pět závodnic z 10 této A skupiny se už se soutěží rozloučilo. Nechybělo moc, to ne. Nechybělo, ale ta činka nebyla vyražena přesně do osy ramen a jakmile se začne činka překlápět dopředu, tak není v silách této váhové generace, této váhové kategorie, aby dokázali ten pád činky zastavit. No a bude tady premiérové vystoupení Natálie Chlestkinové, stříbrné z trhu. A jde jako první z pětice závodnic, které jsme ještě neviděli zvedat. Chlestkinová, Smysová, Bordyňonová, Streniusová a Achmetovová. Těch pět si rozdělí medailem nadhozu. A myslím si, že to bude současně pětice, která se popere i o medaile dvojbojové, i když samozřejmě tady to riziko, že by některá z nich nemusela dát základ, zůstává. Chlestkinová by o tom mohla napsat fejetonek, jak to bylo dramatické v trhu. Na třetí pokus. By to působilo velmi, velmi snadno.
Je to tam. Je to tam a teď se rozjedou takové malé vzpěrecké šachy. Protože 115 kg Chlestinová, která je hlásila, dává a je nejlehčí. Což znamená, že pokud se přes ní další závodnice chtějí dostat, musí kilogram přihodit. A možná už Zoe Smithová půjde. Ne na těch 110, které hlásila, ne na těch 115, které se nabízely. A pochopitelně každá jiná váha mezi 110 a 115, ale půjde třeba na 116 s očekávání věcí příštích. Tady je Achmetovová, která tam opakuje pokusy a byla velmi úspěšná. Je tu Georgia Bordignonová, bronzová z trhu. ...120 nadhodila před půl rokem na mistrovství světa ve Spojených státech amerických. Tady 115 přemístila a výborný výraz, nemyslím tím výraz obličeje, ale výraz činky nad hlavu. Takže 115 pro Bordignonovou zapsaná. Opravdu Zoe Smithová 115 nejde. A co Streniusová? Achmetovová hlásila základ 120. Na ní bychom se ještě podívat na vzpěrecké desce neměli. Ale Zoe Smithová a 116 na činci. První pokus v soutěži o 6 kg výš, než původně hlásila tahle vítězka her Commonwealthu. I loni v Tbilisi byla výtečná, ale na medaile nedosahla. Tady se oni pokouší, protože těch 116 kg má. Byla to sice dřina, ale tři bílá světla říkají, že Zoe Smithová to zvládla bezvadně. A vidíte, už je tady rozehraná ta partie proti Chlestkinové, protože Ruska dala 115, Bordignonová dala 115. Smithová je lehčí než Bordignonová. To může hrát pochopitelně svou roli. A ejhle. Diana Achmetovová nejde nahlášených 120, ale 116. Stejnou váhu jako Zoe Smithová. Lídr soutěže, tady je Švédka Streniusová, která zřejmě všechno koncentruje a soustředuje na nadhoz. Když byla šestá s 88 kg v trhu. Ne, dala 90. Achmetovová až nečekaně velký boj s přemístěním, ale výraz už byl v pořádku a Achmetovová, která o 4 kg snížila svůj základ na dohozu na 116, má dohromady 216 kg a teď si mě, holky, hoňte. Teď si mě dohánějte, jak chcete. Má o 2 kg víc než Chlestkinová. A to znamená, že nejlepší závodnice z těch, které ještě zůstaly ve hře, ruská Natálie Chlestkinová, teď bude muset jít o 3 kg výš na 118, aby prolétla na vedoucí pozici. Ale neméně zajímavě se to začíná rýsovat v boji o další místa. A přitom Patricia Karolina Streniusová vypadá na to, že je na rozu obrovsky dobrá. Tam vidíte italskou ekipu, která pochopitelně fandí Georgi Bordignonové. A tady je Streniusová. A na čince je, vážení sportovní přátelé, 118 kg. Pravda, znova se musím vrátit k Bojance Kostolové, ta včera narodila 130, ale ona je tak trošku jiný level výkonnostní v téhleté oblasti vah dam do 58, 63 i 69 kg. Streniusová a 118. Ona je hlásila v zápisu, to je pravda. Nadhozuje výtečná. Hodně silné přemístění předvedla.
to nepůjde. Tam chyběl snad centimetr v tom výrazu. Snad jeden jediný centimetr chyběl. No a teď. Chlestkinová a Bordiňová mají 115, takže by mohli na 118 kandidovat a mohli by dát prostor téhle Švédce, aby si trošku skoncentrovala síly. Uvidíme. Nechybělo moc, ale nakonec šla činka dolů. Takhle to tedy v tuto chvíli vypadá ve Ferde v kategorii žen do 63 kg v nadhozu. To by vypadalo na velkou britskou radost, ale ono se to ještě rozhýbe, pochopitelně. Astreniusová je dole pod čarou, protože ten pokus na 118, který jsme společně sledovali, nevyšel. Maďarka Naďová 100 a pak dvakrát 105 neúspěšně, to hodně zavážilo v tom, že konec končila hluboko v poli poražených. No a tady i na tom spěreckém pase má Patricia své příjmení vyšito. Až se podíváme, až přijde ta chvilka a podíváme se kamerou zezadu na ten spěrecký pás, tak tam má to příjmení vyvedené. Teď to vidíme. Teď jsme to viděli v té nadhledové kameře. Oprava na 118. Opět velmi dobré přemístění. A ten výraz byl lepší, ale zase to půjde dolů, protože to dokročení se nezadařilo a to drama, která Chlestkinová prožívala v trhu teď při 118 kg, to není žádná malá váha samozřejmě, ale teď to bude prožívat Patricia Caroline Streniusová, která patřila ke kandidátkám na medaily v nadhozu, jenomže ta váha už je ukrutánská. Ukrutánská. Soupeřky to neusnadňují, ani Bordiňonová, ani Chlestkinová, natož pak Smisová nebo Achmetovová, které dali 116 a nemají důvod jít na tuhle váhu. Tady si díváme na Bordiňonovou, která se vzadu velepilně rozcvičuje. No, tak to tedy bude mít teď švédská silačka Streniusová hodně, hodně složité. Velká jsou, ale je to trošku kruté. A podívejme se, jde i Diana Achmetovová na těch 119. A půjde na ně, předpokládám, i Streniusová, protože to pro ní může znamenat medaily v nadhozu. Kouč soustředěn a ví, proč ze 120 šel na 119 samozřejmě. Diana Achmetovová, juniorská mistryně světa z roku 2014, nedá, to jí nedají. To jí nedají, tam bylo dotlačování loktů. Počkáme si. No lift, ano. Tři červená světla a Achmetovová si komplikuje situaci v cestě za titulem mistryně Evropy ve dvojboji, protože teď jak Bordiňonová, tak Chlestkinová budou čekat, jak dopadne její oprava. Případně co s tím druhá ruská ekipa, teď jsou tady dva ruské tábory v zákulisí, které spolu se přetahují a víme, že Chlestkinová prohrála nakonec po tom nervy drásejícím souboji v trhu jen o kilogram s Achmetovovou, boj o zlato v trhu. A tahle závodnice, Natalia Chlestkinová, má ještě dva pokusy v nadhozu. A tady v boji o místo ve ruské výpravě na olympiádu, tady nejsou žádné kompromisy možné, tady se nikdo s nikým nemazlí, tady jde jedna druhé po krku, jak se sportovně říká. Tak se podívejme, jak je na tom Natalia Chlestkinová. On má takový zvláštní způsob výrazu. Tak jsme ten zbyteček neviděli, ale teď se určitě s chutí podíváme na Zoe Smisovou. 119 a oprava. Ochlupí to nevyšlo v tom prvním pokusu. To by mělo být v pořádku. To by mělo být v pořádku a teď jsem zvědav na rozhodčí. Kudliv se ozývá, je to jedno červené, zase Ruska. Larisa Izumrudovová to viděla jako nepovedený pokus, no, je to trošku zajímavé pískání,
119 pro Zoe Smithovou a to by za jistých okolností mohla být medaile v nadhozu. Protože pokud nedá Diana Achmetovová, tak už tam zůstanou jenom 4. A Zoe Smithová má 119. 215 ve dvojboji, to je vyrovnaný letošní výkon Zoe Smithové, kterým hlásila do Norska svou účast v A skupině. Tak co Achmetovová na 119? To byl mnohem lepší pokus. Samozřejmě tříska s činkou. Holka proč mě neposlechla už v tom předcházejícím pokusu. Takže teď už jenom formalita, tři bílá světla. Achmetovová je na 119, ale je těžší než Zoe Smithová a Britce narostly naděje na medaily. Achmetovová má 219 ve dvojboji, už dozávodila. A Chlestkinová je lehčí než Achmetovová, takže jí stačí dorovnat těch 219, to znamená jde na 120. A má na to dva pokusy. O 5 kg víc, než dala základ. Pozor na to, že Bordyňonová má také ještě dva pokusy na dozu. Strenjusová ještě jeden. A nechává si ho zřejmě na těle těch 120. V boji ho nenajde na dozu. Chlestkinová bez problému přemístila. A vyrazila. Tak, pravý loket brkal, jsem zvědav, jak to odpískají rozhodčí. Všechna tři bílá světla, je to dohromady 219, Chlestkinová je lehčí než Achmetovová. Diana Achmetovová určitě nebude mít zlato ve dvojboji a nemusí mít zlato ani v nadhozu, protože těch 119 dala i Zoe Smithová, která je lehčí než ona. Chlestkinová je v této chvíli na nejlepší cestě ke zlatu ve dvojboji, ale může jí to všechno zkomplikovat tato dáma, protože i Bordyňonová utrhla jako Chlestkinová 99, je tedy těžší než ruská, ale těch 120 Bordyňonové vydávalo jistotu medaile v nadhozu. A ve dvojboji rovněž tak. Ale ne, to bude těžké. Bordyňonová nadhodila 117 loni v Tbilisi a těch 120 se zdálo velmi, velmi těžký. Teď na ně půjde Streniusová. To bylo hodně. Potlesk říká, že přijde Skandinávka a to je tato švédská reprezentantka Patricia Caroline Streniusová. A to je pokus buď a nebo. Když zvedne, má medaily v nadhozu. Když nezvedne, je to konečná ve dvojbojovém snažení i v nadhozovém snažení. Publikum pochopitelně Skandinávce na norské půdě v téhle zajímavě řešené hale takového zvláštního mnohoúhelníku fandí. To zákulisí je velmi prostorné, ale teď je všechno soustředěno na to, jestli Streniusová vyrazí po té, co dobře přemístila. Dlouho čeká. A nedá to, ne, ale to byl smolný moment. To byl smolný moment. Nebylo to daleko úspěchu. Nebylo to daleko úspěchu, ale Streniusová to asi opláče. Bylo to blizoučko medailového zisku, ale ne, nejsou to slzy. Je to taková atmosféra, no nepovedlo se, nepovedlo se, ale podívejte, přemístila výtečně. Vysoko zvednuté lokty, krásně připravená, postavená na ten výraz. Už to vypadalo, jenomže dokročit se nepovedlo a těch 120 kg to je obrovská váha. Bordyňonová a 120 na čince. Hey, hey.
Ono jde o medaily ve dvojboji v nadhozu v tuto chvíli. Jinak zůstane jenom bronzová v trhu. To je dvojnásobná motivace. Tak, a velký křik, Natalia Chlestkinová ví, že je dorovnána výkonnostně na 219 kg, ale je v klidu, protože je lehčí, opět tam Ruska dává červené světlo, 219 kg ve dvojboji pro Bordyňonovou, ale hlavně je to medaile jak v trhu, to byla ta bronzová, tak v nadhozu, to bude stříbrná, tak ve dvojboji. A Bordyňonová loni dala v trhu 97, tady 99. Takhle se radovali trenéři. V Tbilisi dala Bordyňonová 117, tady 120. A tím pádem ve dvojboji z 214 si polepšila na 219 a má opět jako loni tři medaile, ale pozor, tentokrát s jistotou ty medaile budou blištivější, protože bude mít stříbro za nados, bronz za dvojboj a trh. No a na čince je teď 123 kg. Natalia Chlestkinová, která na potřetí dala základ v trhu 99, zatím hladce prochází soutěží v nadhozu. O váhu níž dala Kostovová 130, ale to je opravdu žena z jiné planety v evropském měřítku. To bude dobré, sice Žinka nebyla nahoře úplně v klidu, točila se na levou ruku, ale Chlestkinová se stává mistryní Evropy ve dvojboji za součet 222 kg. Získává zlato i za nadhoz 123 kg a bude mít tedy dvě zlata a jedno stříbro za trh. Zoe Smithová, to její snažení bude odměněno bronzovou medailí za nadhoz. Stříbro bere Bordyňonová v nadhozu, bronz Smithová, protože je lehčí než Achmetovová, která váží 62,18. Smithová je o 13 dekagramů lehčí, takže Achmetovová, mistryně Evropy v trhu, bude mít zlato za trh a stříbro za dvojboj, protože váží o 3 deka méně než Bordyňonová. A to současně znamená, že Rusové, kteří do včerejška nazbírali 5 stříbrných medailí a neměli žádné zlato, tak po dnešku mají ta zlata všechna 3. To první získala Achmetovová, ta další dvě Chlestkinová. A takovéhle je pořadí v trhu. Zoe Smithová bronz pro Velkou Británii a Severní Irsko. Kateřina Krasková skončila nakonec v nadhozu na výborném 5. místě tím osobním rekordem 114. A počkáme patrně na ceremoniál. A než se ten ceremoniál připraví, tak si malinko ještě odskočíme, ale pak bychom se do Ferde měli ještě jednou na to vyhlášení vrátit. Preparing for Rio with, first of all, the continental title. The European Weightlifting Championships, live every day on Eurosport 1. You stay, I go. Lhasa never tires. It's just a ball. But nothing has more power to bring us together. To inspire. And to connect us to one another. At
FIFA, we believe passionately in the power of football to build a better future. For the game, for the world. Welcome to the Ardennes. The Amstel Gold Race, Sunday afternoon, live on Eurosport 1. Tak se vracíme k poslednímu pokusu celé soutěže žen do kategorie 63 kg. Do té váhy vyhrála Natalia Chlestkinová. Po trhu 99 nadhodila 123 kg a ziskem 222 kg se stává mistryně Evropy. Stříbro získávají Krajenka Diana Achmetovová, která vyhrála trh, zůstala o 3 kg v druhém boji zpět a bronz má tak jako loni v Tbilisi Italka Georgia Bordignonová. Seju teď u obrazovek samý fandové sportu, tak mi dovolte, abych připomněl dvě tenisové informace. Ta první je, že velmi nečekaně a příjemně vyhrál Veselý nad Djokovicem světovou jedničkou v Monte Carlu a náš Veselý porazil tohoto fenoména 6-4, 2-6, 6-4. Bohužel vypadl Berdych, ale Veselého výsledek je určitě jednou z největších senzací jarní části sezóny. Určitě v dubnu jsme tak dramatický výsledek, zajímavý výsledek nevnímali. No a druhá zpráva z tenisu je, že Martina Hingisová doufá, že do dvouhry proti České republice ve Fed Cupu nebude muset nastoupit. Tam, jak známo, vypadla Švýcarům jejich jednička a Hingisová byla nenápadně novináři ptána, dotazována, jestli by byla ochotná singla hrát. Tak uvidíme, jak to ve Fed Cupovém zápase dopadne. Každopádně Veselý Djokovic 6-4, 2-6, 6-4, to je bombový výsledek. Ale teď už se soustředíme na ceremoniál, který bude oceňovat tři nejlepší účastnice v nadhozu a na nejvyšší stupínek se posléze nastoupí Chlestkinová, teď jsou představováni pánové, kteří budou předávat ceny. Na třetí příčku vystoupá Georgia Bordignonová, Itálie, která obhájí své pozice z loňského roku, kdy byla bronzová už byli si tady, ovšem v trhu, v nadhozu i ve dvojboji vylepšovala své výkony v průměru o 2 kg, nakonec 219 kg a bronz pro Georgii Bordignonovou. Druhé místo ve dvojboji Diana Achmetovová, juniorská mistryně světa z roku 2014, 219 kg a o 3 dekagramy lehčí než Bordignonová, to rozhodlo při zhodném dvojboji 219. A mistryně Evropy je dáma, která si tu prožila velké nervy v trhu, Natalia Chlestkinová, 222 kg ve dvojboji a teď zazní hymna na její počest, protože za dvojboj, který je nejceněnější hodnotou, za dvojboj jediný, se hraje hymna na počest vítězky v trhu a v nadhozu se předávají medaile, ale hymny už se za tyto jednotlivé disciplíny olympijského dvojboje nehrají. Ty stupně jsou velmi zajímavě řešené, vidíte, že i předávající s tím mají trošku problémy, aby se tam dostali ve svých elegantních polobotkách dostatečně blízko k závodnicím. No a teď Chlestkinová čeká, kam se bude dívat za vlajkou. Ano, tam je to správně.
Tak, zazněla hymna na počest vítězné Natálie Chlestkinové. Měli jsme možnost se podívat i v nadhledu na ty stupně vítězů. Přiznám se vám, vážení přátelé, dámy a pánové, že už jsem v životě viděl spoustu stupňů vítězů, ale